Dobrý den, vítejte u cvičení číslo 7. Dneska to bude na počítání takové, věřím, že kratší, tak si můžu dovolit zopakovat pár důležitých informací z teorie. Tak budeme se zabývat diferenciálními rovnicemi se separovanými proměnými, to jsou rovnice, které se dají přepsat do tohoto tvaru. Derivace hledané funkce je funkce nezávislé proměné krát funkce té závislé proměné, čili když y hledám jako funkci proměné x, tak derivace y podle x je funkce proměné x krát funkce proměné y. A první odrážka je hledání řešení. Dokážeme najít konstantní řešení, to jsou řešení, pro které se nezávisle na x nuluje ta pravá strana, to znamená, že ta část tím g musí být rovna nule, odsud určíme konstantní řešení 1, 2 nebo žádný podle toho, kolik má tady k tato, a už to už je algebraická rovnice, tak kolik má řešení. A ta nekonstantní řešení najdeme tak, že s tímto formálně pracujeme jako se zlomkem, převedeme všechno s x napravo, všechno s y na nalevo, čili vynásobíme tím dx, vydělíme tím gy, můžeme si to dovolit, protože tady máme vyřešený případ, kdy se to rovná nule a tady můžeme předpokládat, že to g je různé od nuly a vypočteme integrál, na jednu z těch stran připíšeme integrační konstantu a Máme obecné řešení. Pokud by byla zadaná počáteční podmínka, tak dosadíme tu počáteční podmínku tady do toho, co vyjde po, to, po tom integrování, a určíme hodnotu konstanty C, pro kterou je ta počáteční podmínka splněna. To uvidíme u příkladu 4, 5, 6. Když tady chybí ta funkce f, to znamená, když vlastně tady je jenom funkce té závislé proměné, tak takové rovnice se nazývají autonomní diferenciální rovnice. Často se v tomhle případě ta nezávislá proměna nazývá čas a označuje tečkem, takže takový typ, takovou typickou autonomní diferenciální rovnici mám napsanou tady x hledám jako funkci proměné t, tedy k derivace té funkce x a závisí jenom na uh, hodnotě té uh, pravé strany v x. Když položíme, tak jak tady v tom ačku, uh, tu pravou stranu rovnu 0, tak najdeme konstantní řešení. To jde pěkně vidět, když bychom si nakreslili graf té funkce fx, tady ho mám, tak vidím tam čtyři konstantní řešení. A teď, když je ta funkce f kladná, to znamená, graf je nad osou. Tak tady ta derivace je kladná a to znamená, že x roste. A když je e, ta funkce f pod osou, tak to znamená, že to x klesá. Jo, a teď se podívejme tady na tohle to konstantní řešení. Když bychom se trošičku vychýlili nahoru nebo dolů. Tak ta šipka ta nás zase vrací do toho původního stavu. Takovýmu. E, řešení se říká, že to je stabilní stacionární bod. Stacionární bod, protože tam je konstantní řešení a stabilní, protože při vychýlení se vracíme zpět. Tento je taky stabilní a tento je třeba nestabilní, protože když se posuneme o trošičku dolů s tím x, tak potom ta šipka nás přesunuje pořád niž a níž. Když o trošičku nahoru, tak ta šipka nás zase přesunuje výš a výš. Jo, čili tento tento stacionární bod jsou nestabilní. Systémy, které jsou popsány tady k těma, s těma rovnicema, a vlastně to jsou skoro všechny, které jsme si zatím naformulovali, ať už teda v kapitolkách o diferenciálních rovnicích, anebo dřív, když jsme tady těmhle vztahům říkali jenom matematický model, ještě jsme jim neříkali diferenciální rovnice, tak to byly víceméně vždycky vztahy tady tohoto typu a ty stacionární body, které jsou stabilní, tak ty odpovídají stavům, do ho ten systém nějak samovolně konverguje. A ty, které jsou nestabilní, tak tam sice teoreticky je možný, že by se v tom stavu ten systém nacházel, ale je to vysoce nepravděpodobný, protože sebe menší nějaká výchylka, sebe menší nějaká perturbace, ke které vždycky může dojít, tak ten systém hodí do nějakého jiného stavu. Tak a další důležitá věc, která je spojena s diferenciálními rovnicemi, je problematika jednoznačnosti, kdy existuje, nebo chceme určit podmínky, za kterých je zaručeno, že diferenciální rovnice se zadanou počáteční podmínkou má právě jedno řešení. Ta diferenciální rovnice, to je vlastně, jak kdyby scénář vývoje, co se děje matematický popis fyzikálního nebo biologického procesu. A ta počáteční podmínka je vlastně stav, z kterého ten děj začíná. A pro nás je přirozený, ale nemusí to být teda úplně vždycky, ale je přirozený očekávat, že velice často je jednoznačně determinováno, co se bude dít dál. To znamená, že tam bude existovat právě jedno řešení. Jaký jsou matematické podmínky, kdy je zaručena teda jednoznačnost řešení? Tak u diferenciálních rovnic se separovanými proměnnými stačí, aby v té počáteční podmínce tady tahle ta funkce byla různá od nuly. a potom už je zaručena jednoznačnost. Čili je to velice snadná podmínka. Jo. Tím by ale třeba nebyly, nebyla vyřešena jednoznačnost tady v těch stacionárních bodech. Jo, protože v těch stacionárních bodech tam ta pravá strana v té závislé proměně je nulová. Tady mám tu závislou proměnou y, čili tady tahle ta funkce je nulová a nemůžu použít tu podmínku, že jednoznačnost je zaručena, když to g je různé od nuly. Když to g se rovná nulé, tak tuto podmínku nemůžu použít, ale pořád to ještě neznamená, že by ta jednoznačnost byla ztracená. Dá se využít obecnější podmínka, kterou v přednášce máme uvedenou ne až u separovaných diferenciálních rovnic, ale na začátku dá se využít podmínka, která říká, že když ta pravá strana má ohraničenou parciální derivaci podle té závislé proměné, čili když máme y jako funkce proměné x, tak parciální derivaci podle y, v té počáteční podmínce a v jejím okolí, tak zase mám zaručenou jednoznačnost. Tak to jsou vlastně věci, které nám stačí, aby jsme zdolali těch pár příkladků, které na dnešek máme Nachystaný. A začneme rovnou teda příkladem 7.1 a příklad číslo 1. Derivace y podle x rovná se x, x y na druhou. Krok a, ta část y na druhou, nebo ta část y je y na druhou a my to položíme rovno nule. To má jediné řešení, y rovná se 0 a to znamená, že máme jediné konstantní řešení. A když bychom chtěli ta řešení, která nejsou konstantní, tak tady tuhle rovnici vynásobíme výrazem dx a vydělíme výrazem y na druhou, protože já potom budu integrovat. Obě strany rovnice, tak to dělení y na druhou už rovnou si napíšu jako násobení výrazem y na minus druhou. Tady třeba naznačím ty matematické operace, které používám a zintegrujeme. Integrál z y na minus druhou, to je integrál zmocněné funkce, čili ten exponent se zvedne o jedničku a přidá do jmenovatele. Jestli přidám to minus do jmenovatele nebo napíšu před, to je jedno a integrál z x na prvou, zase exponent zvednu o jedničku a přidám do jmenovatele. A na jednu z těch stran přidáme integrační konstantu. Tak když chceme zapsat to řešení, tak já bych mohl třeba ještě tady tohle vynásobit minus jedničkou, ať to je takový hezký. A k tomu ještě to konstantní řešení y rovná se 0 a takhle to uděláme svorku, jakože se nám to řešení rozpadlo na dvě části. Obecné řešení a jedno konstantní řešení těch možností, jak to řešení zapsat, je celá řada. Třeba tady bychom to minus C mohli vzít, že je nějaká nová konstanta, třeba plus K, aby jsme tam to minus neměli a pochopitelně, že se dá tady tohle vyřešit vzhledem k tomu Y, aby jsme měli Y rovná se, ale to není teď uh, cílem našeho snažení. My chceme prostě dojít uh, k tomu řešení v libovolném nějakým rozumným tvaru. Tak dál zkusíme tady k tuhle uh, další rovnici. Derivace y podle t, čili y hledáme jako funkci proměné t, je t krát e na y. Tak Konstantní řešení tam žádný nebude, protože když uvážíme, jaký má řešení rovnice e na y rovná se 0, tak tam řešení není žádný. Jo, tohle nemá řešení, to znamená, že není konstantní řešení té diferenciální rovnice. To tady tak jako bokem. A to znamená, že najdeme ta řešení, která jsou nekonstantní. Takže vynásobíme to výrazem dt a vydělíme to výrazem e na y. Zase, aby jsme nepsali 1 lomeno e na y, to by se špatně integrovalo, tak já si to rovnou napíšu jako e na minus y a zintegrujeme. Integrál z e na minus y je minus e na minus y, to jsme měli někde v integrálním počtu a tady mám t na prvou, integruju podle proměné t, čili ten exponent se o jedničku zvětší a přidá do jmenovatele a integrační konstanta. Jo? A tohle je teda obecné řešení a konstantní řešení tam žádná není, čili máme jenom tady tohle. Tak další příklad, trojka. derivace y podle x je x krát odmocněna z y. Takže ten krok A hledáme, kdy se tady toto rovná 0. To má jediné řešení, y rovná se 0, takže ta rovnice bude mít jedno jediné konstantní řešení, y rovná se 0. A když hledáme ta nekonstantní, tak vynásobíme tím dx a to y je vlastně y na jednu polovinu, tak aby jsme se toho zbavili, tak Buď můžeme si říct, že vydělíme tím y na jednu polovinu, anebo výhodnější je vynásobit y na minus jednu polovinu. Jo, takže to uděláme a dostaneme x a tady bude na té pravé straně dx a na té levé zůstane dy a objeví se tam y na minus jednu polovinu připíšeme integrály. Integrál z x je x na druhou lomeno dvěma, to už jsme tady měli několikrát. První mocnina se integruje tak, že se ten exponent zvedne o jedničku, přidá do jmenovatele. A tohle to je stejný, ale ta mocnina je minus jedna polovina, čili y na jednu polovinu lomeno jedna polovina. A lomeno jedna polovina vlastně znamená krát dva. Abych tam nevytvářel složený zlomky, tak si myslím, že si to takhle můžu dovolit napsat. Jo, a tohle to už bude teda to obecné řešení a k tomu přidáme řešení, který je to konstantní a máme všechna řešení té diferenciální rovnice, která je označená trojkou. Ta diferenciální rovnice, která je označená čtvrkou, tak se koukněte, ta je vlastně uh, úplně stejná, jenom je k ní navíc ještě přidaná počáteční podmínka. A hledáme řešení, který nejenom splňuje tady k toto, ale taky pro x rovná se 0 dává funkční hodnotu 1. Tak tady toto je pořád rovno 0, čili nikdy to nebude rovno 1, na tohle to můžeme zapomenout. A tady no tak dosadíme za x 0 a za y 1, já si ten vztah označím třeba hvězdičkou, Jo, je to ta stejná rovnice, trojka je stejná jako čtyřka, tady máme všechna řešení a a Dosazujeme počáteční podmínku. Takže 2x 1 na 1 polovinu, to je 1, rovná se 1 polovina krát 0 plus c, jo, to znamená, že c je dvojka, a tu dvojku použijeme v tom z toho hvězdička. To znamená 2x na 1 polovinu, rovná se 1 polovina x na druhou plus a c, víme, že je dvojka. Jo, takže tomuhle tomu se říká, Partikulární řešení, to je řešení té počáteční úlohy, a dostane se to z obecného řešení, takže eh, eh, dosadíme počáteční podmínku, určíme hodnotu eh, konstanty, která figuruje v tom obecném řešení, a tu hodnotu konstanty potom použijeme v tom, eh, tom obecném řešení. Pátý příklad. Derivace poloměru nebo derivace nějakého R podle času je K krát R na třetí a R v nule je nějaký R s indexem 0, kladné číslo. Takže když bychom chtěli hledat ty um, konstantní řešení, tak položíme tu část tím R rovnou 0, to znamená, že R se rovná 0 a ta počáteční podmínka nebude splněna, protože uh, to R 0 je kladný. Takže konstantní řešení nám nevyhovuje a zkusíme hledat ta řešení, které nejsou konstantní. A potom z nich vybereme to, který splňuje tu počáteční podmínku. Takže vynásobíme tím dt, vynásobíme r na minus třetí a zintegrujeme. Tohle je mocněná funkce, čili. Ten integrál dostaneme tak, že ten exponent zvětšíme o jedničku a přidáme do jmenovatele, čili minus jedna polovina r na minus druhou. k je konstanta, integrál z jedničky je ta proměna, přes kterou integrujeme, a integrační konstanta. A teď za r dosazujeme r0 a za t dosazujeme 0. To znamená, že máme minus jedna polovina r0 na minus druhou, rovná se k krát 0 plus c. A to znamená, že c je minus jedna polovina krát r0 na minus druhou. A když tady tuto hodnotu konstanty použijeme v tom obecném řešení, tak máme řešení té zadané počáteční úlohy ve tvaru, kdy tady k místo toho c -čka píšem tady tohle, čili Minus jedna polovina R0 na minus druhou. Tak vidíte, že to vlastně není nic moc složitýho, je to vlastně jenom výpočet nějakých dvou integrálů. Šestý příklad. Derivace M podle t, já tomu t budu říkat čas, tak zvyklé. Takže derivace m podle času je m plus 2 a m v nule se rovná nule. Takže konstantní řešení dostaneme tak, že to m plus 2 položíme rovno 0, to znamená, že m se rovná minus 2. Tak to nám nevyhovuje, my potřebujeme mít nulu, čili konstantní řešení tam nebude. A nebo konstantní řešení té počáteční úlohy nebude. A jdeme na separaci. Takže vydělíme tím m plus 2 a vynásobíme tím dt. Připíšeme integrály a ty integrály vypočítáme. Tady bude logaritmus absolutní hodnoty m plus 2. Napravo bude integrál z jedničky, to je t, a integrační konstanta. A když tam za to m dosadíme 0, tak tady máme logaritmus dvojky tady máme 0 plus c, čili c. to znamená, že c je logaritmus dvojky a ten logaritmus dvojky ten použijeme tady v tom obecném řešení. To znamená, že máme logaritmus m plus 2 v absolutní hodnotě se rovná t plus logaritmus dvojky. Navíc to m je vzhledem k té počáteční podmínce někde blízko k nule, to znamená, že m plus 2 je blízko k dvojce, tam ta absolutní hodnota je rovna m plus 2, a pro kladné čísla je absolutní hodnota rovna přímo tomu číslu. To znamená, že ta absolutní hodnota tam není potřeba. Tak a na závěr ta sedmička. Ta diferenciální rovnice je stejná, ale je tam jiná počáteční podmínka. Je tam počáteční podmínka, že m v nule je minus 2. Když se koukneme tady na tohle 100, tak to je zrovna to konstantní řešení. Teď je otázka ještě, jestli to konstantní řešení je jediný. Pokud by bylo, tak už nemusíme nic hledat a rovnou bychom napsali, že y rovná se minus 2 je jediný řešení. Pokud by to nebylo jistý, tak musíme ještě hledat ta další. Když si vzpomeneme na tu větu o jednoznačnosti, tak tam stačí, aby derivace tady tohoto podle M byla ohraničená. No ale derivace tady tohoto, nebo tady tohoto, to je stejný, podle M je 1 plus 0, čili jednička. To je ohraničená funkce, konstantní funkce je automaticky ohraničená. Tak to znamená, že je zaručena jednoznačnost, čili to y rovná se minus 2, si tam můžeme napsat, že to je vzhledem k té šestce a jednoznačnosti. A vlastně tam není co počítat. Takže to by byly příklady, kde se čistě jenom počítalo. A zkusme další příklady. Ten příklad 7.2, to vám hodně připomene asi to, co jsme vydali jako aplikace derivací, že jsme se snažili napsat nějaký matematický model, který kvantitativně popisuje nějakou slovně naformulovanou závislost. Tak teď uděláme to stejný a ještě navíc už budeme schopni ten model vyřešit, či najít to řešení. Takže Štefanův zákon vyjadřuje, tady máte citaci, že tloušťka ledu na hladině moře roste rychlostí, která je nepřímo uměrná této tloušťce. Čili když H bude tloušťka ledu, tak derivace H podle času bude rychlost, s jakou roste ta tloušťka ledu a je to nepřímo uměrný, to znamená konstanta lomeno, té tloušťce H jsme se taky e, zabývali třeba nějakou slovní interpretací konstant, tak tady si třeba můžeme říct, když to H bude rovno jedné, tak máme přímo, že to K udává derivaci H podle T, jo? čili to K jsme mohli slovně říct, že to je rychlost, jakou roste tloušťka ledu v těch daných podmínkách v době, kdy ta tloušťka je rovna jedné jednotce tloušťky. Nevím, jestli to bylo metry nebo decimetry, to už potom záleží na té konkrétní aplikaci a ta by pochopitelně ovlivnila i číselnou hodnotu té konstanty K. Takže to, byla, to by byla slovní formulace a když teda teďkom odseparujeme ty proměny, čili vynásobíme h a vynásobíme tím dt, tak máme h krát dh rovná se k krát dt. Konstantní řešení tam žádný nebude, protože pro žádný h, tady ta pravá strana se nebude rovnat nule. A ta nekonstantní řešení najdeme teda tak, že odseparujeme proměné, zintegrujeme. Integrál z h to je vlastně h na prvou a integrované mocniná funkce exponence o jedničku zvětší a přidá do jmenovatele. Když jedničku jedničku zvětšíme, tak máme dvojku. A integrál z konstanty je ta konstanta krát proměná, přes kterou integrujeme. A integrační konstanta. No, to znamená, že ten, že tloušťka ledu jako funkce času bude pro libovolný t daná tady k tímto vztahem mohl bych se to taky uh, odsud to háčko vyjádřit, že jo, to by bylo 2KT plus dvakrát C a odmocninou, když bych se snažil to uh, H osamostatnit tady odsud. A pro nějaké konkrétní podmínky bych měl nějakou konkrétní hodnotu pro tu konstantu k a pro nějaký vhodný výchozí stav bych měl počáteční podmínku, z které bych určil tu hodnotu konstanty C, čili tady bych měl třeba potom už konkrétní funkci, do které když zadám 7 jednotek času, tak budu vědět, jak tlustý let bude za 7 jednotek času. Když 15, tak za 15 jednotek času. No, Čili tohle je vlastně smysl těch řešení diferenciálních rovnic. Tak další příklad je příklad 7.3. Z fyziky je známo, že rychlost, jakou vytéká tekutina otvorem u dna nádoby, takže mám nějakou nádobu, tam bude tekutina a u dna to vytíká, Rychlost, jakou vytíká tekutina otvorem u dna nádoby, je uměrná odmocně z výšky hladiny. Čili tady ta rychlost je uměrná odmocně z výšky hladiny. A proto je i rychlost, jakou se zmenšuje objem v nádrží uměrný té odmocně z výšky hladiny. Čili rychlost, jakou se zmenšuje, tak já jsem na tu pravou stranu přidám minus, nebo bych to mohl přidat sem, to je jedno. Tak rychlost, jakou se zmenšuje objem, je uměrná, to znamená, zmenšuje minus, uměrná konstanta krát odmocněně z výšky hladiny. A máme teď naformulovat tři různé případy. První je, že máme nádrž cylindrického tvaru, já to označím třeba A, To znamená, že objem je daný tady tímto vzorcem, když R je poloměr nádrže, která je cylindrického tvaru, a H je výška hladiny. Potom nádrž ve tvaru kvádru, čili za B objem je A krát B krát H, kde A a B jsou rozměry, tento a tento, když bychom tady toto brali jako kvádr, a C nádrž ve tvaru kužele otočeného vrcholem dolů, čili jo, takový, takovýhle nějaký trichtýř a tady je výška H, tady je poloměr hladiny R. Nebo vlastně jo, tady tohle vlastně vyžaduje teď mít objem tady toho té vody v tom otočeném trichtýři, vyjádřený jako e, funkcí výšky. A protože tady ten úhel je pořád stejný, ať tam je metr nebo půl metra vody, tak je to vlastně hodně podobný tomu e, případu, kdy jsme měli někdy v úvodních cvičeních e, kopec soli, který e, si pořád zachovával ten vrcholový úhel, měl pořád stejný tvar a tam jsme si říkali, že z buď Buckinghamova teorému, nebo z rozměrové analýzy, anebo když by to člověk přepočítal pomocí trigonometrických vzorečků, tak ten objem je přímo uměrný třetí mocnině té výšky. Tak. Když se ještě podíváme na to A a na B, tak to by se dalo dohromady napsat jedním vzorečkem obsah podstavy krát výška. A to znamená, že to Ačko A a B bude vlastně mít stejné řešení. Tak mrkneme na to, jak to bude vypadat. Čili A plus B. Tak tady, když toto zderivujeme podle času, tak rychlost, s jakou se mění objem, je, a teď to S je konstanta, ta přinásobení zůstane a H se mění čili tady bude derivace h podle času. No a tohle, co když si označíme dvěma hvězdičkama, tak když potom v tom dvouhvězdičkovaném vztahu použijeme tady tohle, tak dostaneme co? Tady dostaneme s krát dh podle dt, rovná se a na té pravé straně je minus k krát odmocnina z h. A když to vydělíme tím s, tak máme derivace h podle času je minus k lomeno s krát odmocnina z h. A většinou se to v tomto tvaru nenechává, ale většinou se ty konstanty zhrknou do jedné, čili já si to k lomeno s označím třeba k 0 a mám derivace h podle času je minus k0 krát odmocnina z h. Většinou teda spíš indexujeme uh, ty proměny v průběhu, aby nám uh, ten výsledek vyšel teda s nějakou tou rozumnější konstantou, tak jak to mám tady v tom počítačovém řešení. Ale tak já už jsem to začal psát takhle, tak už to nebudu opravovat, protože vám to taky není špatně. A uh, ta ten třetí typ nádrže, ten typ nádrže ve tvaru trichtýře, tak to musíme vzít V rovná se K krát H na třetí. A zderivovat zase podle času. To K je konstanta a H je výška, která se mění s časem. Čili tady derivace bude a derivace V podle T a tady máme Konstanta, která to násobí ta zůstane, derivace h na třetí je 3h na druhou a krát derivace toho h podle času. No vlastně úplně stejně, jak jsme to dělali s tím kopcem soli. 3h na druhou. Pardon. No a toto použijeme tady k tom dvou jezičkovanému vztahu. Nalevo je derivace objemu podle času a napravo je minus. K krát odmocnina z H, jo a už tady už vidím jednu chybu. A to tam napíšu. Jo, já si pochopitelně nemůžu dovolit uh, káčkem uh, označit uh, dvě různé věci, čili tu konstantu uměrnosti uh, z toho vztahu mezi objemem a uh, třetí mocninou uh, výšky vody v trichtýřovité nádobě, tak já si označím třeba K s bankou. To zase bývá obvyklý, když člověk dodatečně si všimne, že potřebuje změnit označení konstant, tak to třeba nějak ovlnkuje, nebo tam přidá pruh, dva pruhy a tak podobně. No a když tady tohle máme, tak když tady k osamostatním to DH podle DT, tak vydělíme tím H na druhou Jo, a tady ještě odmocnina z h, tak odmocnina z h lomeno h na druhou, to bude, eh, to bude h na minus 3 poloviny a ještě tady bude, eh, co, k, nebo to znamená minus, tady odsud, eh, k a jedna lomeno 3k s vonkou a to minus, to bychom si mohli uh, tam ponechat, protože uh, sice máme rádi ty uh, rovnice nakonec co nejjednodušším tvaru, ale konstanty uměrnosti zase máme rádi uh, kladný. Jo, proto taky třeba uh, tady to minus nezahrnu do toho k0, to by se mi tam nehodilo. A to k lomeno 3 k zvonkou, to bychom si označili třeba k1. Jo a máme tu uh, diferenciální rovnici, která popisuje uh, rychlost, jakou klesá hladina při vytíkání z té nádrže toho třetího tvaru. Tady jsem zase volil trošku jiný označení pro ty uh, konstanty, které potkáváme v průběhu, tak aby uh, to nakonec ta diferenciální rovnice byla zapsaná v co nejhezčím tvaru, ale tak to je jenom. Uh, záležitost označení těch konstant. Tak, pojďme na další příklad, jo, tenhle příklad je zajímavý. Tady k přijdeme o jednoznačnost, my už jsme si na přednášce ukazovali jeden příklad, kdy přijdeme o jednoznačnou řešitelnost a to byl to bylo růst kapky, jo, protože kapka třeba vůbec nemusí začít růst, anebo když má nějaký kondenzační jádro, tak začne růst. Ty kondenzační jádra ty jsou třeba přítomny, když máme začištění ve vzduchu a proto teda, když je vzduch znečištěný, tak se častěji tvoří mlha, Připomínali jsme si na přednáškách třeba ty londýnské mlhy, které už dneska díky tomu, že v Londýně čistší vzduch, tak nevídáme v takovém rozsahu, jak to bylo třeba na začátku 20. století nebo 19. Jo. Tak tady se dá ukázat něco podobného. Kdybychom měli třeba tu nádrž, která odpovídá tomu modelu A nebo B, to znamená buď to cylindrická nebo kvádrová nádrž, prostě s rovnýma stěnama, jo? Ne, ne, ne ta trichtýřovitá. Tak máme rovnici, to je příklad 7.4, máme rovnici derivace H podle času je minus K krát odmocnina z H a... Když to H bude větší jak 0, tak tady ta pravá strana je v té počáteční podmínce, když to H bude na začátku větší jak 0, tak ta pravá strana bude v té počáteční podmínce kladná. A to znamená, podle jedné z těch věd o jednoznačnosti, tady podle uh, této, tam máme zaručenou jednoznačnost. Jo? Čili, uh, Jenom jedním způsobem ta voda vyteče. Bude přesně predikovatelný, v jakém okamžiku tam je kolik vody. Bude se to dát spočítat. Čili to, to, to je tady tohle. Má to jediné řešení a prakticky, co to znamená, jsem řekl teď. A když to H se rovná nule, tak tu větu, kterou jsem teď ukazoval, už použít nemůžu, protože to H se tam uh, rovná nule, Já tam ještě jednou uh, na, to, na to nalistuju. Jo? Ta, tahle sta, tohle sta neplatí, čili nemůžu tvrdit, že mám zaručenou jednoznačnost. Jak by to bylo uh, tady k, s touhle podmínkou? Jo? Mohla by mě tu jednoznačnost zaručit tady tahle podmínka. To vlastně potřebuju, aby derivace podle té proměné, která je tou závislou proměnou, jo, čili tady je to, to, co je nahoře, to háčko, aby derivace podle té závislé proměny byla ohraničená. Tady mám vlastně to H na jednu polovinu, já to jsem tak nějak máčknu, a když bych to derivoval podle H, tak ten exponent se o jedničku zmenší a stane se z toho H na minus jednu polovinu. A to je průšvih, protože když bychom potom měli h na minus jednu polovinu, krát jedna polovina ještě, tam mě teď nezajímá, a za to h bychom dosadili nulu, tak bychom měli vlastně nulu na minus jednu polovinu, čili vlastně jedna lomeno odmocnina z nuly. To se nemůže napsat, jo. Nulu ve jmenovateli nemůžeme vidět, jo? Proto teda taky ztratíme tu možnost se na tu ohraničenost dostat tady k touto podmínkou. A zatím teda nevím, jak bych tu ohraničenost dokázal a tady se dá ukázat teda spíš něco jiného. Tady se dá ukázat, že tu jednoznačnost ztrácíme a že tady existuje, existují dvě řešení, nebo minimálně dvě řešení pro tady tuto počáteční podmínku. Třeba, že jo, pro počáteční podmínku, když... By třeba v čase 0, to h bylo rovno 0. Jednak konstantní funkce, která je pořád rovna 0, tak ta splňuje tady tu počáteční podmínku a splňuje i tu diferenciální rovnici, jo? protože derivace 0 je 0, a tady k krát odmocněna z 0, ještě se znamínkem minus, to je taky 0. Měli bychom 0 se rovná 0. Ale třeba tady tahle funkce, 1 uh, čtvrtina k na druhou, t na druhou. Tak ta tu rovnici taky splňuje. Jo? Opravdu, zkusme uh, si to zderivovat podle uh, toho t, čili bychom měli jedna čtvrtina krát k na druhou, to jsou konstanty, a derivace t na druhou je 2t, čili ta dvojka s tou jednou čtvrtinou dá jednu polovinu. A měli bychom tady tohle 100. A když by uh, jsme počítali to minus k krát odmocnina z jedna čtvrtina k na druhou, t na druhou, tak jsme měli hm, minus k krát odmocnina z jedné čtvrtiny, to je jedna polovina, odmocnina z k na druhou, to je k, a odmocnina z t na druhou, to je absolutní hodnota z t. k krát k je k na druhou, a když to t je záporný, tak absolutní hodnota z t je minus t. A ty dva mínusy mě dají dohromady plus, tak já to odmažu takhle. Jo, a vidíte, že ta levá i ta pravá strana jsou opravdu stejný. Teď zase není to v rozporu e, s naší fyzikální představou, jak funguje vypouštění nádrže, tak není, Uvědomme si, že tady tohle to vlastně říká, že teď v čase 0 e, ta nádrž je prázdná, tak ona už prázdná zůstane, ale jak to bylo zpětně? Jo, já mám jenom tu informaci, že teď je ta nádrž prázdná. A existuje jenom jeden scénář, který tady k tomu vede. No, určitě ne. Ta nádrž mohla být prázdná pořád, jo, čili jsme mohli mít to řešení, které je nula pořád. Jo. Taky mohla vytect právě teď, to znamená, že bychom měli to řešení, které je tady napsané, ale taky mohla vytect před hodinou, před týdnem nebo minulý Vánoce. Jo? Čili opravdu ta nejednoznačnost, ta je tady přirozená. A není nijak v rozporu s tím, co by jsme čekali. Takže to bylo k příkladu 7.4. Vidíte, že nám to dá celkem rychle, už jsme skoro u konce. Příklad 7.5, ten je zase takový relativně jednoduchý, je to taky trošku uh, na to, aby jsme si uvědomili, že mm, ta... Uh, ta činnost, kterou jsme dělali v prvních třech týdnech, kdy jsme si zdůrazňovali třeba, jak se dá využít přímá uměrnost, jak se slovně dá nějaký vzoreček napsat, nebo naopak, když mám slovně něco obsaného pomocí přímé uměrnosti, jak se to zapíše matematicky a že se vyplatí třeba si všímat i rozměrové analýzy, Využít Buckinghamův v teorém, že tohle je silný nástroj, zkusme takovýhle případ. Mám hromadu sypkého materiálu ve tvaru kužele, to znamená, že ten kužel má tady pořád stejný ten úhel u vrcholu. To znamená, že objem je uměrný třeba třetí mocnině té výšky. A personál stavební, čili je to nějaká navršená suť, přisypává na hromadu materiál konstantní rychlostí. Ta hromada je v poměrně otevřené krajině a vítr materiál po okolí. Je to v Čebíně, tedy je ta tady hodně fouká, boskovická brázda se to jmenuje, možná se o tom někteří budete učit třeba krajináři. Je rozumné předpokládat, že rozfoukávání se děje rychlostí uměrnou povrchu návětrné strany pláště, a když fouká pořád ze stejné, stejné strany, tak to je vlastně polovina pláště, čili je to i rychlostí uměrnou povrchu celého pláště. A máme vyjádřit ten proces kvantitativně, čili rychlost, z jakou třeba roste ta hromada, by byla. Personál stavebnin přisypává na hromadu materiál konstantní rychlostí. Čili tohle je to přisypávání. Kolik za jednotku času tam uh, dáme kubíku uh, toho materiálu, a musíme odečíst, kolik nám rozfouká vítr. To bude úměrný uh, obsahu. No a. Uh, Ten objem se mění s časem, jak ta hromada roste nebo se zmenšuje, těžko říct, jestli se spíš rozfoukává nebo spíš přisypává. A, a ten povrch taky, jo? čili tady jsou vlastně dvě funkce, které závisí na čase. To se nám určitě nelíbí. My bychom rádi měli všechno vyjádřené třeba jak, pomocí objemu, jo? čili my bychom potřebovali ten povrch přepočítat na objem. Jo? Ale zase na základě Buckinghamova P-teorému je jasný, že e, tam bude, a vysvětlovali jsme si to, já myslím, že někde v tom třetím nebo čtvrtém týdnu, e, že e, musí fungovat uměrnost, to bude nějaká jiná konstanta, tady by byla třeba K1, tady vezmu konstantu K2, a tady ta konstanta by byla K0. E, uměrnost se správnou mocninou objemu, jo? a s tou správnou mocninou objemu se ani moc nemusím uh, uh, se ani moc nemusím trápit, prostě já vím, že mě to musí sedět jednotkově, jo, čili já z toho objemu, který se měří v metrech krychlových třetí odmocninou udělám veličinu, která se měří v metrech a pak druhou mocninou to změním na veličinu, která se měří v metrech čtverečních, jo? a máme, co potřebujeme, čili Derivace objemu podle času bude R minus K0 krát a to S bude K2 krát objem na dvě třetiny. A ty dvě konstanty sloučím do jedné K krát objem na dvě třetiny. Takže tohle je ta diferenciální rovnice, která modeluje růst té hromady v čase. Tak a ještě tady jeden příklad, který s tím souvisí. Máme teď uh, posoudit, uh, jestli existuje konstantní řešení a posoudit jeho stabilitu. Tak konstantní řešení, to znamená, musíme zjistit, jestli R minus K krát V na dvě třetiny, jestli to má nějaký, nebo když se to položí rovno nule, tak jestli to má nějaký řešení. Tak myslím si, že tady je jednoduchý Tady toto převést na druhou stranu, osamostatnit tu mocninu toho objemu, to bude R lomeno K, a potom osamostatnit ten objem R rovná se, pardon, V rovná se R lomeno K na tři poloviny. Jo, když to umocníme na tři poloviny. Obě strany té rovnice. Jsou to, jsou to obojí nezáporné čísla, takže můžeme. Čili nějaký konstantní řešení tam určitě bude, a uh, jestli je stabilní nebo jestli je nestabilní, tak to bychom si potřebovali tu pravou stranu napsat jako funkci proměnné v. R minus k krát v na dvě třetiny. Tohle to je funkce, která je, uh, když si napíšeme fv, že je r minus k krát v na dvě třetiny, tak to je funkce, která je klesající. Jo, to v na dvě třetiny je rostoucí funkce, když to vynásobíme kladnou konstantou, tak pořád rostoucí, když mínusem, tak klesající a když to posuneme o r nahoru, tak tu monotonii nezměníme. Jo? Čili to bude vypadat nějak takhle a když si ten průsečík označíme v0, tak ho tady k mám když bych si chtěl ověřit třeba pomocí diferenciálního počtu, že opravdu tady toto je klesající funkce, tak není problém, prostě to zderivuju. Čo? Derivace podle té proměny, která tam figuruje, čili podle velkého V. Tady je derivace konstanty, to je nula, tady je minus, konstanta, která to násobí a derivace mocniny na dvě třetiny, to bude dvě třetiny krát V na dvě třetiny minus jedna, to je minus jedna třetina. Jo? A ta nula, ta, nám, ta se tam ani psát nemusí. To K je kladný, toto je taky kladný, toto je taky kladný. E, a se znamínkem minus, to znamená, že ta e, funkce teda opravdu má zápornou derivací a to znamená, že je klesající. A co to znamená teda pro e, e, chování, řešení té diferenciální rovnice, kterou jsme si tady odvodili. Jo? pro chování řešení té diferenciální rovnice v té 7.5. Tady máme zopakovanou v tom zadání 7.6. No, to znamená, že tady k ta, ještě jednou jsem připomenu, že tohle je R minus K krát V na dvě třetiny. Jo, tohle je ta pravá strana. A když je ta pravá strana záporná, tak to znamená, že tady k to derivace V podle času je, má zápornou ta derivace V podle času je záporná, čili to V má zápornou derivaci a klesá. A tady jo, tady mám tu funkci kladnou, čili pravá strana je kladná, derivace je kladná a ta funkce roste. Jo? A to znamená, že tady je stacionární bod, který je stabilní. Když se posunu sem, dolů, když třeba. Někdo nakoupí tu suť, odveze, ta hromada se na chvíličku zmenší, tak potom se zase uh, začne uh, tím dosypáváním. Dosypávání je pořád stejně rychlý a tím, jak se zmenší ta uh, hromada, tak to rozfoukávání se zeslabí. Jo? A to znamená, že ta hromada zase začne růst k tomu st uh, stacionárnímu stavu, k tomu konstantnímu řešení. Jo? A když teda dlouho nikdo nic nekupoval... Tak nebo třeba nefoukalo. Tak ta hromada může na chvíličku třeba narůst, ale potom zase, když začne foukat tím obvyklým způsobem. Tak se to zase vrátí do toho původního stavu. Protože tady ta šipka to tlačí zase zpátky. A to znamená, že to stacionární řešení je stabilní. No a otázka je, jestli ta hromada může skončit celá rozfoukaná, no tak když se podíváme tady na tohle, tak nemůže. Když ta hromada bude teda hodně malá, tak tady vlastně relativně rychle poroste. No protože malou hromadu nám víc tak moc nerozfoukává. A poslední odrážka, jestli pracovníci můžou navršit tu hromadu do libovolné výšky, anebo jestli teda jsou nějakým způsobem omezení, tak zase do libovolné výšky nemůžou, ani teoreticky, protože když už by ta hromada byla teda obrovská, tak by měla obrovský povrch a ta rychlost toho rozfoukávání by teda byla obrovská určitě teda od, když bychom byli tady za tímto limitem, daným tady k tímto vztahem, tak by byla intenzivnější než ta rychlost přisypávání. Takže to je poslední příklad, ano, to je poslední příklad tady k této sady, tak jak bylo slíbeno, tak tady tohle cvičení moc dlouho, moc dlouho netrvalo a bylo takový jednoduchý, já si myslím, si, že se vám to dobře, no věřím, že se vám to dobře poslouchalo a, a že vám to celý dávalo smysl, obzvlášť teda pokud jste nějakým způsobem zkousli to integrování a Nedělalo vám problémy teda počítat tady k ty integrály, který jsme měli v tom příkladu 7.1 a to byly všechno jenom mocniny, skoro všechno, jenom mocninné funkce, či vždycky se ten exponent jenom zvedl o jedničku a přidal jmenovatele, tak pokud vám tady tohle z toho nedělalo problémy, tak vidíte, že ta, to téma je teda poměrně jednoduchý, ale ty aplikace jsou teda značné, protože vlastně spousta těch modelů, kterými jsme už začínali v prvním, ve druhém týdnu, tak vlastně jsou formulovaný jako nějaké ty diferenciální rovnice. No a teď jsme se ty diferenciální rovnice naučili řešit. Takže když jste si třeba říkali, tak jako mám matematický model a k čemu mě to je dobrý, tak teď už to víme. Dokážu najít vzoreček, do kterého já když dosadím, tak už nejsou vázány jenom na to, co se děje v tom konkrétním okamžiku. Že v tom konkrétním okamžiku se ty veličiny mění tou a tou rychlostí. Ale já mám vzoreček, do kterého můžu dosadit libovolný čas a budu vědět, jaký hodnoty těch veličin, které mě zajímají, tomu času odpovídají. Jo, čili někdy se tady k tomuhle tomu říká, té diferenciální rovnici, že to je lokální informace, že to je informace, co se děje v tom daném okamžitě. Informace, která se z k okamžité rychlosti. Jo. A tady k toto, to je globální informace. To je vlastně, nebo ještě když to tady nalistuju, kde jsem to měl uh, vyjádřený explicitně, to je. Uh, Vzoreček, já to tady mám e, napsaný e, škaredě, že to plus je skoro stejný jako to tečko, že jo? tak já to napíšu ještě hezčejc, Tak to je globální informace, e, do které můžu dosadit libovolný čas a budu vědět e, tady v tomhle v tom případě třeba, jak je tlustý ten let v tom daném čase. Jo? Musím to umět pochopitelně parametry toho systému, to je ta... A konstanta k a musím k tomu mít teda nějaký počáteční stav, to je to c, ale jakmile tady tohle to mám, tak potom už dokážu predikovat, co bude za den, co bude za pět dní, co bude za sedm týdnů, co bude za měsíc, co bude vlastně kdykoliv v budoucnosti, pokud teda bude pořád platit tady tahle a diferenciální rovnice, pokud bude platit pořád ten matematický model. Takže tohle to bude k tomu cvičení. Všechno to cvičení je doprovázeno domácí úlohou ve webworku. Kdybyste s tou úlohou třeba taky měli nějaký problémy, tak to nenechávejte na poslední den. Řešte to třeba pár dní s předstihem a můžete se klidně zeptat přes tým, kdybyste, kdyby vám něco nebylo jasné, nebo kdybyste potřebovali naťuknout. Optimální bude zeptat se veřejně, tak aby to i všichni studenti viděli. A aby, když já poradím, tak aby tu radu taky viděli všichni studenti, anebo třeba vám někdo stihne poradit dřív než já. To se taky může stát. A věřím, že se to stane. Tak vám přeji e, pěkný zbytek dne, přeji vám, ať jste zdraví, ať se vám daří studium a u další, u další látky zase naschválnou.